Plzeň, Slovácko, nakonec to bylo 2-2 a podíváme se na gól Jana Kalabišky po centru Trávníka, který si za rámeček nedá Jindřich Staněk. Míč mu prošel jak mezi rukama, tak mezi nohama. Před rokem to byl golman s evropskými parametry. Teď už těch laciných a v ozovkách hloupých gólů dostal víc. Klesá jeho cenovka? No tak je to blbý to takhle říct ještě ode mě, který ve fotbale nic nedokázal. Nicméně, jo, klesá určitě. Před rokem to asi na tom přestupovém trhu bylo zajímavější, co se finanční týče, ale je to pořád podle mě extra třída golman. Ale tady ty blbý góly, to jsou jasně prostě golmanů, taky ty mezinohy a ti to vypadne z ruk, nebo když uděláš blbou kličku a někdo ti to sebere, to prostě za těma golmanama jde a určitě to reklamu dobrou neudělá. Takže když tě někdo pak sleduje z těch zahraničních klubů, tady máš plno těch scoutů a různých těch agentů a někdo tě někam chce, no tak to může taky jakoby v tom přestupu něco znamenat. Další ukázky z show Tiki-taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.